Takže ahoj, tohle bude takovej asi ne tak tradiční díl na náš kanál. Jmenuji se Michal, jsem z kanálu Vraky na cestě a dneska se mi stala kuriozní věc. Jedu traktorem a brzdí mě jiný traktor. Hurá, takže si všichni ty lidi za mnou tam musí myslet, co to tady jede za čuráka s tím traktorem. A já se ho radši nebudu předjíždět. To bych se bál trošku ho předjet. To by to asi šlo, ale to bych musel vidět fakt hodně dopředu, abych ho předjel. To radši nechám asi jet ty lidi za mnou. Takže takovýhle kuriozity, někam to koučko tady umístím, ať máme víc záběrů z téhle nádherné cesty přes půl republiky. Jedu zraný do Plzně, jsem zvědavý, jak dlouho mi to bude trvat. Rozhodně to bude, ale zážitek a pořádná vyhlídková jízda. Jedu momentálně klasem, Axionem 940, moje maximálka je nějakých 45 km za hodinu. Za sebou táhnu Kipřič Top Down od firmy Wetterstadt. Tak jo, zatím. Až druhou chvilku snad lupne někam. Leto jsem myslel, že se mi nestane takováhle věc. Aby traktor brzdil někdo jiný. No, venu, že to brzdit hleda traktor nebo ještě něco pomalejšího, ale... No, do Plzně to mám hodinu 30 minut, ale to bych musel jít s autem. Já jsem zvědavý, za jak dlouho to stihnu traktorem. Tak jo. Zatím, čau. Tak jo, hurá, konečně jsme se zbavili traktoru, takže plnej plyn. Tempomat a plnej. A jdem. Co to jde?
Tak jo, v rychlosti jenom něco málo ještě k tomu tady. Teď jsem se v rychlosti kousíček svést, takže už vám něco k tomu určitě řeknu. Tady máme nějakou nádrž, očividně se nám rozsvítila rezerva. Nicméně tady podle toho vidíme, že máme ještě 15%. Pojď zkousek. Ne, vejde se tam, dobrý. Tady máme otáčky, tady je vzduch v brzdách, teplota vody. A tady pak spoustu různých údajů, jako rychlost, množství v nádrži, paliva, teplota vody, množství močoviny, otáčky, na kolik procent jede výkonu jede motor a takový různý věci, ani nevím, co všechno skoro znamená. Jsme tady je tempomat, to používám teďka hlavně a pedál. A to je víceméně všechno. Teďka tam dám cyklování, když se něco stane, tak to uložím, aby jsme to měli. A další nějaký povídání vám řeknu snad až v Plzni. Tak jo, zatím ahoj.